Príjemné dobré ráno vám želáme. Najzamilovanejšia show tejto jesene Love Island Česko a Slovensko sa blíži. Už 4. septembra si ju budete môcť vychutnávať na voju, ale ešte predtým, ako spoznáme všetkých tých, ktorí možno svoju spriaznenú dušu a lásku budú hľadať na Kanárskych ostrovoch, tak my sme veľmi radi, že môžeme privítať aj moderátorku tejto série, Zorku Hejdovú. Ahoj. Ja moc ďakujem za pozvanie. Ahoj. Dobré ráno. Dobré ráno. Vraj sa máme tešiť na mnohé novinky, ktoré prinesie Love Island tento ročník. Vieme, čo si aj povedať, že čo to bude? Samozřejmě mám přikázáno udržet tajemství, protože je tam jedna zásadní novinka, kterou chceme nechat pro diváky jako překvapení, ale jak jsem říkala i včera při rozhovorech, tak já myslím, že kdo je zasvěcený divák Love Islandu a sleduje třeba i ty zahraniční verze, ať už je to Austrálie, Spojené státy nebo UK, tak tam je prostě jeden zásadní prvek, který většinou dost zásadně zamíchá dějem a my ho letos konečně budeme mít. Ptali se na to diváci i v loňském roce, tak letos můžeme říct, že konečně ano, je to ono. No dobré, tak necháme se prekvapiť tí, ktorí ešte stále netušíme. No, my sme sa o tebe dozvedeli, že počas prvej série Love Island ty si bola diváčkou, pozornou diváčkou. V druhej sérii už si to moderovala, tentokrát to ideš moderovať opäť. Ako sa zmenil tvoj pohľad možno na celú show, pretože je určite iné sledovať to ako divák a je iné to vlastne riadiť ako moderátor. Určite a vlastne často sa mne lidi, kteří sa na to dívají, ptají, jestli ty emoce sú opravdu tak silný a oni sú ešte silnejší. Ono přes tú obrazovku snažíme sa přenést maximum, ale až když tam člověk stojí s těmi účastníky, tak mu dojde, že vlastně jejich jediná realita je ta vila, že oni vůbec dva měsíce neví, co se děje za zdmi a co se vlastně odehrává venku. Takže když potom jste opravdu 24 hodin, 7 dní v týdnu a několik měsíců zavření v jedné vile s takovýmhle osazenstvem, tak si myslím, že je velmi snadný jako podlehat emocím. Takže oni opravdu tam je to nahoru dolů a každá maličkost vlastně pro ně znamená strašně moc. Ty nám chceš naozaj povedat, že keď vidíme slzy na obraz, okay, že vy im nekvapkáte chili do očí a podobné věci. Opravdový. A ještě jako většinou třeba po ohništi to má jako velkou dohru, že opravdu to doznívá několik prostě hodin a všechno se strašně prožívá, je to hrozně silný pro ně. A já jsem docela empatický člověk, takže to většinou prožívám s nima, takže je to mnohem silnější, než jsem si kolikrát myslela. Na čo ty sa najviac těšíš? Možno si mnohí povedia, že to sa točí na Kanároch. Ta moderatorka tam bude teraz na Kanároch nějaký čas, že možno mnohí by mali práve najväčšiu radosť z toho, že trošku vypadnú odtiaľ, to vypadnú z domu a idú tam. Určitě, tak je to samozřejmě nádherná přidaná hodnota celého projektu, protože prodloužit si podzim, kdo by to nechtěl. Na druhou stranu k tomu přistupu zodpovědně, není to tak, že bych si tam jela lážu plážu užít dovolenou, ale pořád je to práce, která vyžaduje zodpovědnost a nějaký přístup profesionální. Takže je to tak 50 na 50. My nenatáčíme každý den, což je výhoda, takže mám tam jak čas na rodinu, letí se mnou i dvouletý syn a manžel, takže máme čas i si to užít jako rodina a zároveň, když natáčíme, tak se natáčí většinou celý den, takže je to tak jako kdy. Je tam nějaký rozdíl mezi Love Islandem a možno jinými projektami televizními, které si moderovala, si dlouhoročnou rádiovou speakerkou, takže vnímáš tam nějaký rozdíl mezi touto show? Ohromný, vlastně ohromný. Mně přijde, že to je úplně diametrální rozdíl, protože já jsem vlastně dělala v televizi 11 let Snídaně s Novou, vlastně jako vydělala Teleráno. A u nás je to možná ještě trošku víc zpravodajské, takže reality show je vlastně něco úplně odlišného a strašně mě na tom baví to, že je to nesmírně organický formát, že vlastně tam se opravdu děje všechno z minuty na minutu, děj se neustále vyvíjí podle toho, co se děje v té vile. Takže vlastně scénář do poslední chvíle neexistuje, máme jenom bodový scénář a jde tam člověk improvizovat. A to je to, co mě baví vlastně i v rádiu, jak jsi vzpomenul, tak je mi to blízký. Z mnohých účastníků této show se potom stanou i celebrity, známé tváře, které se objevují před televizními obrazovkami, v časopisoch, na různých party. Připravuješ ty nějakým způsobem lidi, kteří se zúčastní této show, i na to, že co jich čeká potom, že a potom přijde i taky ten mediální tlak a že můžu být hvězdami. Rozpráváte se o tom? Nejsem to já, kdo je na to připravuje. Já s nimi o tomhle tématu nemluvím, ale myslím, že mají dostatečně velký support. Je tam i psycholožka přímo na místě, protože přece jenom ten tlak je veliký a ono už v průběhu reality show se k ním dostávají v rámci různých soutěží a challenge i reakce diváků. Takže už pomalinku je připravujeme na to, že lidi sledují intenzivně a že až vyjdou ven z vily, že to je opravdu intenzivní nátlak.
A já vlastně, kdybych jim měla něco poradit a některým jsem to třeba řekla, když byla příležitost, tak jenom ať zůstanou sami sebou a ať se z toho nezblázní, protože někdy to strašně svádí k tomu vyjít ven a říct si, tak teď jsem celebrita, teď to všechno už bude jinak. Ale já jim radím jenom, ať se jdou stále jako za svýma snama, ať si plní svoje cíle, které měli třeba před příchodem do vily a berou tu popularitu jako takovou třešničku na dortu, jako přidanou hodnotu, se kterou můžou pracovat a která jim určitě mnoho přinese, ale jak se říká, nezbláznit se z toho. A ty jsi moderátorkou tej show, mala by si zachovat určitý odstup, ale povedzme si na rovinu, je to show, pri které nemůžeš být úplně bez emocí a podobně. Vytvorili se nějaké, nechcem povedať zrovna priateľstva, ale možno kamarátstva. Si v kontakte s ľuďmi, ktorí boli účastníkmi aj predošlých sérií? Nejsem v kontaktu v rámci toho, že bychom se třeba potkávali na kafe nebo v rámci nějakého osobního času, to ne, ale často se potkáváme i na různých akcích, což je příjemný. Tam vždycky se jdeme pozdravit a prohodíme pár vět. S kým se paradoxně vídám asi nejčastěji, nebo jsme v kontaktu, to je Peter s Gabi, kteří jsou z první série, kterou já jsem nemoderovala, ale i letos letí s náma. Gabča bude moderovat Beach Hut, Peter je tam vlastně taky support i na sociální sítě. Takže s nimi se vlastně kamarádím asi nejvíc, ale vždycky, když se potkáme se srdíčkama vlastně z té naší druhé série, tak si máme co říct, to je to moc fajn. Viacerí súťažiaci zostali pármi aj po skončení tejto show. Si ty ten človek, ktorý verí tomu, že naozaj takto pred kamerami a v takejto show si môže človek nájsť svojho partnera aj na celý život? Přiznám se, že možná v té první sérii, když jsem to sledovala jenom jako divačka, byla jsem k tomu skeptická a říkala jsem si, to nemůže vydržet, až přijdou do reality, bude to úplně jiný svět. Martin s Laurou i Peter s Gabi nám dokazují, že to jde a jsem strašně ráda, že i naše páry z té druhé série pořád drží. Krištof s Denisou mi dva dny zpátky oznámili, že se stěhují do jednoho bytu v Brně, že už jako dojde i na společnou domácnost, takže já myslím, že to je úžasný. Ona ta vila a celkově ten formát je takový katalyzátor vztahů, takže mám pocit, že tam člověk strašně rychle pozná toho druhého. Oni mají strašně prostoru si tam povídat, podstupují tam různé výzvy, soutěže a vlastně není to tak, jako že jdete na jedno rande, pak týden nic, druhé rande nebo nějak se postupně poznáváte, ale vlastně já si troufám říct, že oni za 7 dní třeba se znají úplně jak vlastně jako spolubydlící. Rychlá doba, víš, prostě tak to chodí. Prostě hnedka spolubydlíte a hned vlastně prožíváte všechno společně, takže je to strašně rychlý. Pak je samozřejmě otázka to setkání s realitou, ale zvládne to perfektně a zatím nám hezky drží skoro všichni. Ako ty zvládáš aklimatizaci? Sú Kanárske ostrovy něčím, na co se treba aklimatizovat, alebo to zvládáš dobře? Ne, já to zvládám dobře. Já teda miluju moře, slunce, takže pro mě je to i skvělá příležitost vyzkoušet si žít u moře. Já jsem si to vždycky chtěla zkusit a 2 měsíce, to je takový hezký úkaz vlastně prodloužit si ten podzim. Ale zároveň vlastně loni to bylo načasováno ještě trochu později, takže my jsme se vraceli a už byl měsíc do Vánoc a těšila jsem se domů. Těšila jsem se i na zimu a na Vánoce a na to všechno a chybělo mi hrozně rádio. Takže to je vždycky pro mě i taková motivace, proč se těšit domů, že si zase zavysílám. Cestuje s tebou aj tvoja polovička, tvoj partner, aj tvoj synček, to si už spomínala. Bolo tomu tak aj minulý rok a ako to zvládate? Bylo to tak, ono by to vlastně ani jinak nešlo, protože můj syn má teď 2,5 roku, loni to bylo o rok méně, takže to bylo ještě takový miminko v úvozovkách. A kdybych tam nebyla s manželem a s ním, tak bych to vlastně ani nemohla vzít. Takže bude to tak i letos, nicméně můj muž má v Praze spoustu pracovních povinností, takže i stejně jako v loňském roce se bude několikrát vracet, aby si zase on natáčel, vyřídil, moderoval a potom se vrátí zase zpátky za náma, takže dá se to skloubit. Zorka, jaké je jedlo na Kanárských ostrovech? Super. Tak španělsko, ryby, krevety. Langoše? Langoš jsem tam neměla. Aha. Ako jste na tom ináč, například v Prahe, čo se týká langošov? Priznám se, bol jsem nedávno v Prahe, ale nevšiml jsem si, že by tam boli miesta, kde ponúkajú ľuďom langoš. No, langoš je taková typická záležitost u nás extra v létě, ale mám pocit, že je na velkém ústupu, že ta moderní gastronomie už dává příležitost jiným pokrmům a je pravda, že já sama jsem langoš neměla tak 10 let, takže my tě pozveme. Nechceš to zmenit? My tě pozveme. Protože na langoše. Dnes tu robíme naozaj skvěle, teda nie my, lebo my já to nevieme. Já prostě vím, kde přijít. Ale počkaj, teraz se tě spýtam jako žena ženy, že pred takouto show přece len bude to v krásné krajině, kde ľudia budou chodit aj v plavkách a tak sporo odetí. Ty si známa tým, že si milovnička módy, pekne sa obliekáš. Často ľudia naozaj ospevujú tie tvoje outfity, ktoré máš na Love Islande. Môžeš si ty dovoliť teraz sa dať si langoše? Napchať takými
langoš mi například před tím, jako půjdeš moderovat. Takhle, nevím, jestli si to můžu dovolit, ale dovoluji si to, takže já si schutí langoše dám. A je pravda, že člověk, mám takovou tendenci většinou se potom před odletem trošku omezovat a hlídat si, že třeba už nejím v nějakou pozdní dobu a podobně, protože jsem viděla opět šaty, které jsme vybrali se stylistkou a ta délka není úplně z nejdelších, takže člověk se musí trošku hlídat, přesně, protože před tou kamerou není to ani o tom, o těch soudech těch diváků, i když samozřejmě člověk se chce líbit, ale je to hlavně o tom, jak se cítím já. A potom se potřebuji cítit dobře před tou kamerou. Takže ano, trošku se hlídám, ale langoše neodmítám. Neodmítám, mali jsme tu dnes výživového poradcu, odborníka. A říkal, že langoš je super. On si dal langoš a povedal, že halo, doprajte si, keď zješ jeden, tak to vôbec, ale vôbec nezaškodí. Zori, tešíme sa na to, čo Vila ponúkne v tejto sérii, ale pripomíname, že show Love Island Česko a Slovensko si budete môcť na Vojo vychutnávať už od 4. septembra a každý nasledujúci deň na Markíze. Je sa na čo tešiť. Tak, ďakujem za pozvanie, taky sa teším.